Nasrat pod rohošku, nasrat do krému, nasrat na želary, nasrat na béma, nasrat na politiku, nasrat do chřtánu, nasrat na hašiš, bolehlav z Pákistánu. Proč zkoušíš moji víru? Musíš mě furt srát? Kdybys měl v zadku druhou díru, budeš srát dvakrát. Když vidím všechnu tu špínu, ptám se, jak se to mohlo stát. Je to jako jeden velký vtip, kterýmu se nejde smát. Ha, ha. Nasrat na maturitu, nasrat na školy, vysrat se v zatáčce, hovno na holi. Nasrat na taneční kreace, nasrat na Beyoncé. Vysrat se do začátku a posrat konce. Nasrat na Slováky, nasrat na Fica, nasrat na génie, nasrat na blbce. Srát na rovině je krása srát z kopce. Nasrat na žány, nasrat na styly. Nasrat do bazénu tvý krásný vily. Nasrat do pudinku, nasrat do drinku. Nasrat na Louis Vuitton, nasrat na šminky. Nasrat na časáky, nasrat na modelky. Rafinovaně ukrýt hovno do kabelky. Dámy a pánové, učitelka Iveta!